Je nedělní poledne, já vyrážím do Lomnice na start moravského ultramaratonu. Kdo z vás nezná moravský ultramaraton, tak je to 7 maratonů v 7 dnech. Já ale poběžím letos jenom ten první maraton a je asi 30 stupňů, to znamená, že se odpoledne máme fakt na co těšit, bude pořádná výheň, no ale teď je to ještě jakž tak snesitelný. Takže běžím Tišno v Lomnice a potom hurá na start. Přijeli jsme do Štěpánovic a teďka poběžíme po dlouhý rovince podél Svratky až do Předklášteří. Tam to stočíme a zase podél řeky poběžíme do Dolních Louček. Tenhle kopec byl fakt hustej, od spoda neskrý až nahoru, brutalita. Další brutální kopec z Doubravníku na Skorotice. Bonec přede mnou běží, ale já už nemůžu, už šlapu normálně. Tempo rázem 6.15. Tamhle nahoře je vrch Sikoř, ale naštěstí nepoběžíme až nahoru, ale vystoupáme na vrstevnici pod ním a pak poběžíme pod ním. Už toho mám plný zuby. Pořádně si mě prohlídněte. Takhle vypadá člověk po doběhu 42 km v sauně. A Michal mě dá! Tak nakonec jsem těch 42 km uběhl za 4,5 hodiny. Což vzhledem k podmínkám vůbec není špatný. Každopádně pro dnešek to všechno, díky za sledování a nezapomeňte odebírat můj kanál, protože už za týden běžím červenopostaleckou stovku, 100 km běh a video si beru sebou, takže se máte na co těšit. Ahoj!